Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak můžete stáhnout mapu z workshopu do CSK. Nejprve si otevřeme Steam a klikneme tady na knihovna. V knihovně si vybereme Counter-Strike a tady klikneme na workshop. Sedeme tady níže a tady už si můžeme vybrat mapu, kterou si stáhneme. Můžete také využít vyhledávání a stáhnout si konkrétní mapu. Klikneme tedy na danou mapu, kterou budeme chtít stáhnout a dáme tady odebírat. Poté si spustíme CSko, po spuštění hry klikneme tady v menu na vyhledávání zápasů, klikneme dále na tuto šipku a vybereme mapy z workshopu. Klikneme na staženou mapu a dáme spustit. Vybereme si náročnost a následně budeme moci hrát tuto mapu. Pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak si dotaz napište do komentářů, no a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a nashledanou.